Tak já vás dneska vítám u dnešního videa a my si teď ukážeme, jak mít premium účet zdarma. Takže jdeme na minecraft.net, zaregistrujeme se, dáme register, tady se zaregistrujeme přes tady to. Já už registrovaná jsem, takže dám login. Dám si, ale ne, to je blbý, to nechci. To nechci zapamatovat heslo a takhle. A teď jdeme na manšafte, dáme settings, takhle. Dáme settings, ano. Přihlásíme se přesto, ale já už tam mám, takže dám. No, já už to tam mám, takže já jdu jenom na manšafter. Takže jdu na my. Takhle, manšafter a najdeme si na to první, co tam máte. A dáme login. Jdeme jenom kopírovat a dám, abych slovím takhle a já se přihlásím takhle. O to vás nemusí zajímat, já tam to mám, jinak mám jiný den povolit. Tak a dáme settings a dáme to, co tam máme jako z Minecraftu. No a pak dáme dovolence a stáhneme tady to Minecraft. A objeví se vám tady to takhle. A my dáme takhle a teď vám ukážu, že to funguje. Takhle a pak ještě ukážeme, jak tam dát. Takže dáme takhle heslo. Já natáčím! Takže jo. Dáme třeba no takhle a funguje to, vidíte. A teď ten skin. Takže, když už to máme, tak dáme na Minecraft skin. Všechny ty stránky budou v popiskách. Takže takhle mám skin, ten jsem si tam dala. A tady to pak okopíruji, tady to hlavní. Image links. Ale my jdeme kouknout tady takhle na skiny, takže se koukneme si ten skin, pak jdeme zpátky. Takže tady máme třeba, tady takhle dole máme třeba takhle, Ice Princess 2 a můžeme jít takhle, tady vidíte, tady máte Halka. Mně se líbí asi ta Ice Princess, takže si ji nechám, no já si tam nechám tu Ice Princess, protože to se mi líbí nejvíc, nevím, jestli je to ona. Manchester. A dá se se dáme settings a... Tak dobrý, jo. Jo! Uvidíme sem ten skin URL, tak dáme... Zkoumme se to ona. Jím sem a dám set. No to už má, já už to tam mám, takže teď si ukážeme, že ten skin... A teď to je blbý, počkat, dáme manšafter, já mám totiž dva, jeden mám na vodě a jeden na to. Tak jo, teď se přihlásím. Vlastně je to o tom. Jo, a uvidí vás jenom ty, co používají ten Minecrafter. Jdeme třeba. No jo, nemusí zajímat tábor. To nemám ještě hotový. Ale jdeme na svět. Tady to je takový nedokončený a dáme. Já se dám takhle, dám si. Doma, nula, jo, a vidíte, jsem ledová princezna a dám zase doma, jednoduše dávám doma a mám to změněný a... A máte to hotové.
Tak jo, já se s vámi loučím. Ahoj. Funguje to.